Ve čtvrtek 11. října navštívili naši šestkáci ekologické centrum v Horním Maršově. Ve středisku Dotek pro ně byl připraven přírodovědný program Cesta do lesa, zaměřený na poznávání lesních půdních bezobratlých a závěrečná diskuze na téma Zdravý a nemocný les. Při přesunu si žáci pod vedením zkušených lektorů zahráli řadu her, jako například poznávání přírodnin pouze hmatem a následně také plnili další zajímavé úkoly. A který se jim nejvíce zamlouval? Nejvíce se mi líbilo hledání přírodnin na určitá písmenka. Bavilo mě nejvíce to, že jsme vymýšleli, co škodí a naopak i pomáhá lesu a přírodě. Líbilo se mi, když jsme hledali živé organismy v půdě. Nejvíce se mi líbila hra na lišky. Pak už se všichni, vybaveni nezbytnými bartelskými pomůckami, pustili do vyhledávání různých druhů bezobratlých živočichů, ukrývajících se v lesní půdě, v liský či tlejících pařezech. Pátrání a následný odchyt všechny náramně bavil a řada úlovků skončila v kelímku s lupou nebo v plastové misce. Následovala identifikace živočicha podle určovacího klíče a také provedení nezbytného písemného záznamu o vlastnostech zkoumaného organismu. A s jakými úlovky se mohou naši mladí lovci pochlubit? Našla jsem larvu chrousta. Vyhrabili jsme zajímavou a velkou larvu mouchy. Ulovila jsem velikého střevlíka. Našli jsme žížalu a dva pavouky. A protože bylo celý den nádherné počasí, mohli si šestkáci užívat nejen čerstvého vzduchu, ale i nádherných pohledů na okolní přírodu a barevnost podzimních rýchor. Ekologická exkurze se vydařila a všichni si odnesli mnoho poznatků a zážitků. Pro Blahovku TV Karolína Řeháková.